se na mý hráčský postavě, za kterou tento krát budu současně hrát. A XP. Dnes chci udělat takový video, aby se neřeklo, že dlouho nebylo video, poněvadž chystáme hodně velkou věc, a to je asi, nevím, jestli to bude mít hodinu nebo půl hodinky, takový filmeček, který bude ne parodovat, ale bude to převádět děj, to je Sparta, do stavu, jak je na 4 story, prostě budou to 4 story postavičky. A to je asi náplní našeho celého dne, protože i na 19 sekundách blbýho filmu se domlouváme 20 minut. Jenom 20 minut připravujeme scénář a připravujeme jednoho herce k absolutnímu výkonu, aby vydal se sebe všechno. To mám k tobě, Bete. Tento herec je jediný, který vyčuhuje z řady a snaží se být výjimečný. Vím, že dostal hlavní roli a že má nejvíc textu, ale mluvčí taky mluví hodně a ostatní postavy taky. Takže nemusí dělat ze sebe úplnou hvězdu. To je asi úplně k tomu všechno, protože dneska jsme natočili dalších 19 sekund. Jedna scéna nám trvala 10 minut, sestříhal jsem to na 19 sekund. Je to halus jak prase, lidi. Vy tam uvidíte 30 minut za čistýho času, jo, ale já se tady pitlám s nejlepším záběrem třeba 4 hodiny. 4 hodiny normálně nahráváme v kuse, 3x si to třeba i zkoušíme, kojíme to i třeba 6x, 7x, abych nepřeháněl, tak 10x, abych mu neujeloval, protože to je opravdu halusek prase. Jednou do ní omylem buchnete a celou dobu vás tam bude mrazit. Proto jsem se rozhodl, že tuhle postavu prostě vyexpím na 70, aby tolik se nevyskakoval. Měl bych stejný spell jako on a jednoduše bych byl na stejné úrovni, tudíž by nemohl dělat ty jeho machrovinky, prostě jako kampa jdeš a dávat mi ty zpomalování a fíry a tohle to. Bych prostě se ubránil tím, že bych mu hodil 2x lávák, stůl na tohle to a prostě by byl dole. Byl by to mák proti mágovi a prostě by to bylo klasický PvPčko o body. Jo, kdybyš to nešlo jinak. Teď jsem já proti němu zeleninám, to znamená, že jsem zelenin. Na to jako znamená, že jsem my level, mý o 10 levelů menší než on, tudíž mu misuju, dávám mu DMG třeba za stovku, když se trefím, a to je málo kdy, on se trefí po každý, dává mi DMG 200 a to má slabší prut. Tudíž prostě musím do expit, nebo prostě ten film nikdy nedotočíme, to je, tak vám třeba někdy zažít, normálně řeknu mu, jdeme točit. On řekne, jo, už tam jsem, běžím tam. Řeknu mu, kejdu, tak se možná jako zlepšil. Přijde tam, první co udělá, mě hodí do stunu. Druhá věc, co mi hodí, je fear. Ale jako to opakuje asi 5 minut. Říkám, fajn, už bys mohl přestat, jdeme natáčet. On říká, fajn. Řeknete jedno blbý slovo a on vám začne dávat lávák a já jsem ti říkal, to uděláš takhle. Prostě je to horší než to. Kdybych byl pravý režisér, jednoduše bych mu strhnul z platu a on by si to tak neskakoval. Takhle to děláme jako svou, jako jen tak pro zábavu. Tudíž nemám kam šáhnout, nemůžu mu nějak vyhrožovat. Má svobodný prostě prostor. Může si jakoby dělat, co chce, v uvozovkách. Samozřejmě, když bude dělat hodně velký kraviny, prostě se na ten film vykašlu. Nebo obsadím někoho jiného a v půlce filmu prostě se změní hlas. Já nevím, prostě nebaví mě mu říkat jednu věc 100x. Ale ne, že by mě to nebavilo. Ne, mě to nebaví, jo, takhle vám to řeknu. Mě to fakt nebaví. Ale já bych to klidně vydržel, kdyby se on neurazil a třeba 3x mě nenechal říct pardon, pak přinutit ostatní herce, aby řekli pardon, i když nic neudělali, anebo řekli pravdu. Takhle, jo.
bet je hodně hodně jako urážlivá postava. Nepřeju vám ji nikdy znepřátelit. Je to sadista jak prase. Teď si vychutnává ještě jednoho týpka a toho naštval už před měsícem. Halus, co? Čekejte, prosím vás. Omlouvám se za střih, ale osobní důvody. Já jsme ho skončili, jo, sadista. Co k tomu jinému dodat? Jak byste to nazvali vy? Určitě se k tomu vyjádřete. Co si myslíte o Betovi? Já si myslím, že je to prima týpek, který prostě jako by potřeboval nad sebou něco, co by ho dokázalo skrotit, prostě něco, co by ho dokázalo manipulovat chvílema. A ne aby byl jako utržený ze řetězu. Tudíž, aby si nedělal, co chce, jako hodit natáčícímu fear, jenom protože se mu nelíbilo zrovna, že jsem dal klapku, když on si zrovna česal účest, nebo prostě jako, to je příklad, jo, to je blbý příklad, ale prostě tak to je. Co se mu nelíbí, tak prostě dá prudce najevo. Normálně zavedeme, aby tohle nebyla demokracie, ale prostě to bude nadvláda. Prostě nade mnou, prostě tvrdá hůl. Prostě já už nevím, co jinýho zají dělat. Prostě mně se to zdá zbytečný natáčet 20 minut. 20 minut, 10-20 minut natáčíme blbou jednu scénku, z který vystřihneme pouhých 19 sekund. Potřebuji jenom 19 sekund do toho snímku, jako je tam například ve státě se narodil dítě, jmenovalo se to a to, a teď a to. A teď je nějaká scéna, kde to jako ukazujeme. Ta scéna má 20 sekund, z toho bet to dokáže natáhnout na 20. Nepoužitelného záběru. Upozorňuju, ten záběr se nedá použít. Je tam samý vulgární slovo a hlavně z mé strany, protože dělá samý kraviny. Když to budu házet na net, jako nepovedené záběry, to bude cenzura, to bude prostě dlouhá cenzura jak prase. To tady strávím nad tím 4 hodiny, normálně ani vám nemůžu slíbit, že vám tam nějaký nepovedený záběry dám, poněvadž to bude samá cenzura. Prostě nepůjde jinak. A z toho důvodu jsem se rozhodnul vyexpit stejnou postavu, jako má on. Tudíž mák. Jako za mága jedu to, teď pojedu permanentně. Prostě chci 90 a plus pojedu za kněze. Sice nevím, jestli pojedu oba dva najednou, ale určitě chci ještě udělat kněze. Když jako jsou to hadry na jednu postavu. Ale s tím bych vás moc nezatěžoval. Chci vám ukázat potom nějaký pecky do 90. levelu, potom nějaký ty věci, jako jsou questy. Teď jsem natočil časoprostor 49 znova za mága, jak to pěkně šlape za mága. Mák je výborná postava, je to dobrá PvPčková postava, akorát její achilová pata je, že je pomalý a že proti lukostřelcům nemá šanci, poněvadž by potřeboval nějaký štít nebo prostě nějakou neviditelnost proti tomu postřelcovi. Permanentně nosím sebou elíky, ale když jdou proti mě varové. Dneska mě 4x sundal v TDčku var, jenom kvůli mý blbosti. Moje blbost byla, že jsem celý tohle expicí místo neprohlíd. A pro všechny, kteří se na tohle video dívají, tak vám ukážu, kam se tento chlapec, nebo já nevím, jak ho nazvat, schovával. To mě fakt v životě nenapadlo, že on se tady bude schovávat, když já expím. Prostě v klidu expím, a říkám, tyjo, paráda, já tu 51, teda 52, já už jsem byl 51, 52 dám na pohodu, jak prase, poněvadž i když nemám vyhranou bitvu, tak mi to dává po 200, tudíž paráda. A on si počkal prostě na příležitost. Já nevím, jestli měl zapnutý zvuky, ale myslím, že jo. A počkal si, až budu tamhle v rohu, tamhle, vylez odsuď, tady takhle prostě vylez,
Hodil mi sekírku a já brej, já mám stůn, já mám stůn, hodil mi stůn, jako hodil mi sekírku, to znamená stůn, přišel ke mně, hodil mi druhýho stůna, hodil mi ničitele z dřev a jenom se mě dorazil. Říkám, cože? A teď jsem si jako čekal, kam půjde. A já jsem měl obrtoženou kameru takhle, takže já jsem viděl, že jako utíká takhle. Říkám, tak já si ho pěkně naběhnu. Nenašel jsem ani vyvražděnou cestičku, říkám, pane bože, co to je? Takže já si používal líky neviditelnosti. Takže já si budu dávat pozor a budu tablovat. Takže jsem tady lítal jak idiot, takhle jako běhám, tabluju. A prostě jako, prostě tabluju a říkám, prostě to ne, to už by dávno mu ty elíky buď vypršely, anebo prostě tady není a prostě bych ho viděl v té bráně. Tak dlouhý ty elíky prostě nejsou. Říkám, tak já budu koukat jenom na bránu. Jsem tady nahoře, furt tabluju, furt. A jako, jak jsem tady nahoře, ještě nemám ani nahnáno, tak tady odsud dostanu to, sekirku. Říkám, co je? Tak otočím takhle kameru a tady od zdola jde na mě ten bar. Jo, tak to bylo haluzný. Tak jsem si zase myslel, že přišel z brány a takhle skočil za toho lento. Říkám, tentokrát, tyjo, tak já si mu pěkně naběhnu a počkám si nahoře a pěkně si ho vychčiju. Co jsem nezjistil. On celou dobu byl za tohletou blbostí. Celou dobu. Stečilo za to jenom postit plochu, anebo prostě jenom se tam podívat. Takže říkám, na moji blbost, že jsem si neověřil celý místo, kde expim, jsem třikrát umřel a přišel jsem o tu již o 15 bodů. Úplně zbytečně. Proč o 15? 3x 5 je 15. Proto o 15. O 15 bodů jsem přišel. Jenom mojí blbost. Co bych vám ještě mohl povědět? Opravdu těšte se na ten film, to bude haluzný. Zatím z toho stříháme jenom ty nejlepší scény. Máme to přeskákaný, protože natáčíme plus minus nás je 5. A když se a sejde se nás tak 2, 3. Mluvčí, já a Bet se sejdeme, ještě natáčí Turas a moje sestra a sestru vždycky můžu vytáhnout kdykoliv. Natáčí nás opravdu 5. Nejhorší je smluvit s termíny s Betem. To je opravdu halus. S nikým jiným takový problémy jsem snad ani neměl. Kdybych řekl Kubíkovi, vsadím se, že on má víc času než normálně Bet. Bet, to je kritika. To je kritik jak prase. On, nejenže to, on vám udělá i schválně, že nemá čas. On třeba jenom si bude, kvůli tomu neměl čas, si píše s nějakou flundrou na Derion. Jo, prostě jenom, jen tak si prostě tam píše a řekne, ne, já nemůžu, já si píšu s holkou. Co to je kybernetická láska? To nemůže kvůli mně, který ho zná v reálu, investovat do mě. Stačilo by mi těch 20 sekund, kdyby nedělal ty kraviny, tak mi stačí těch 20 sekund čistýho času. Samozřejmě musel by tam dojít, to je těch 5 minut, jo, potom bychom museli připravit scénu, to je minuta. Takže kdyby mi investoval 7 minut, místo 20 minut psaní, který může dělat s cestou, jednoduše už ten film je hotovej. Ne, takhle jsem sotva u scény, jak teprve Leony, jak teprve Beta přijímají do Spart, do toho, do národu. Nechci říkat do Sparty, protože my jsme to přejmenovali a ten film se nebude nakonec jmenovat ani Sparta, protože mi to přijde, když je to ve Valorianu a Derionu, tak se prostě vymýšlí nový jméno, na kterým se teprve budeme muset shodnout. Oni o tom ještě ani nevědí, že se vymýšlí jméno. Ale to nevadí, já jim to řeknu včas. Takhle si k vám pěkně vylívám srdce, co? Co ještě bych vám mohl říct? Jinak kanál Merix má 64 odběratelů, 63, 62. Furt to tam nějak takhle. Jsem rád za odběratele. Určitě, jestli chcete, aby jako jsme natáčeli častěji, tak určitě rozposílejte dále jako ty videa.
aby byla větší sledovanost, protože když vidím, že je tam 20 shlédnutí, tak nemám chuť dělat video, tudíž video den není třeba. Když je tam 40, tak jo, už se jako usednu a řeknu, pojďte, natočíme další kus toho filmu. A když je tam třeba 60 u nějakého shlédnutí, tak prostě tam hodím tu kousek scény. Pokud se to nelíbí, tak jsem tam ještě hodil houbu, aby jako to zabilo. Bohužel ta scéna s tím tučňákem tam bude. Bude tam i v originálním filmu, takže ta scéna tam bude, ale je to jenom kratoučké část, jo, toho filmu, tudíž si v tom celku to nevypadá zase tak špatně, vám chci jenom říct. Takže určitě nehejtrujte, bude to, doufám, že budete nadmíru spokojený, připravujeme to už, je to 3 dny, co se to zpracovává ten film a jsme teprve u scény, jak přijde vyjednávat Cersei, jak přijde Cersei vyjednávat s nima příměří, aby chtěl, aby jako Sparta se podrobila. Nejsme ani u té války, nejsme nikde. Hodně scén tam bude vystřižených, to znamená, že tam nebude scéna, jak tam je třeba jako GTAčko, nebude tam scéna s tím, možná s tím barem, jo, budeme tam pochovastávat políčky, já nevím, fakt nevím, jak to bude. Zatím jsme vymysleli tenhle ten kousek, půjdeme ke kozí cestce, musíme nakreslit obrázek, jak tam, víte, jak tam je u té bohyně a zautočíme ze zadu, aby to jako mělo šmrc a prostě takový ty detaily se ještě musí všechny dořešit. Bude to halus, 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 halus. Opravdu chtěl bych to dokončit do konce tohoto týdne. Vyprší mezi tím změna na člověka, protože samozřejmě Bet je permanentně bílá, aby měl větší DMG. To samé jistě každý chápe. A kupujeme jenom změny na člověka a změny na toho. Ovšem, že to všechno investuju do toho já. Kromě toho Felina si Bet, musím ho pochválit, koupil sám. Dokonce si koupil, půjčil ty plavky, co jste viděli, jak měl v jedné scéně. Všechny ty scény skoro hraje on, já a nějaký lidi, co si půjčujeme na Forstory. Jinak, kdo by měl zájem nějak nám výpomoc, každá ruka se hodí. Teď ještě nejsme u té, jak je nás tam hodně, u té scény, jak zajíte jste si vzpomínáte, jak prostě, jak tam řekne, že našel se, to není 300 a tak prostě nenašel jsme ještě celou tu armádu. Takže, to je určitě k tomuhle, tomu filmu. Ten film je pro tento týden určitě naším hlavním záměrem, co ji chceme natočit a co ji chceme dokončit, protože a poněvadž je to dlouhodobá záležitost, na kterou si dáváme záležet. Stříháme to tady, písničky k tomu vymýšlím, texty se snažím vyrobit, aby jako si nemuseli to pamatovat. Snažím se jim co nejvíc ulevovat. Sám nemůžu mít otevřený text, poněvadž nahrávám, tudíž by to bylo docela blbý, kdyby tady v půlce obrazovky byl text a v půlce se měl v Forstory, tudíž byste viděli ještě kousek textu. Takže to je docela blbý a proto se snažím ty texty 5 sekund před scénou naučit. Potom to vypadá tak, jak to vypadá. Neříkám, že já tam vydávám nějaký mistrovský. Za to musíme pochválit Beta, ale on to tam čte, ale zase dává docela dobrý výkony, docela dává výborný výkony, chvála Betoj. Doufám, že doufám, že se Bet sklidní, protože ten film bych chtěl opravdu už do konce týdne dotočit. On totiž jednou řekne, pojďme točit, a po druhý řekne, ne, já si píšu s holkou. Kyberláska, no. Co bychom ještě mohli tak náhodou zmínit? Já nevím, padá mě žádný už téma, co jsme mohli zmínit. Myslím, že už jsme se vymluvil dost pro tento den.
opravdu před chvílí mě tak bet vytočil. Potom nakonec řekl, že jako půjdem to natočit. Co neudělal, odešel ze Skypeu. A já vím, že za to nemůže. Ale prostě tak aspoň neměl říkat, my jsme tam tři čtvrtě hodiny čekali na něj. Takže. To by bylo asi vše pro tento Let's Play a v dalších dílech se určitě s vámi líčím za Rentore IV a těším se, až napíšete nějaký koment nebo až uvidím nějaký lajky, až uvidím aktivitu zase na channelu. Určitě na tyto věci se nejvíc těším a teda starec sedí.